Tak jede mu, To už jede. Už to jede, no. Jo. A o čem dneska vůbec? Co, máte něco připravenýho, nebo? No ale kluci, co pro vás takhle jako znamená kapitalismus, jo? Jo. Silná otázka, jako to je těžký hrozně jako na to odpovědět. My jako Češi máme tu obrovskou výhodu, že u nás ten kapitalismus je podložený tím prostě komunismem, jo? Takže z toho vážíme podle mě daleko víc. Mně třeba přijde, že jako už je nějakým způsobem jasný, že nějak musíme žít v nějakém systému, asi, aspoň tak nějak, a že kapitalismus je prostě jedna z těch nejlepších voleb, jo? Že prostě je tam ta tržní svoboda a že ten volný trh prostě jako se vždycky vyvíjí nejlíp, no. Tak... Jo, tak já si taky myslím osobně, i když jako mnozí to neříkají, ale že prostě ten rozdíl mezi těma náma bohatýma a tou spodní chudou vrstvou, tak prostě těma foutkama dole. Tak... To nemůžeš takhle. Kluci, to vám teď musím ukázat. Jsem teďka našel takový video na Twitteru, na mě vyskočilo. Já už jsem ho viděl teda několikrát. No. Jo, to je to, jak závěruje. To jsem viděl, To proběhlo na sítích, no. Ten nacionalismus, jako to není to, co tam dělá, no, ale... Myslíte, že je nacionalista? No jako... Já si myslím, že prostě chtěl mávnout, ale jako nevyšlo mu to, prostě to neuvědomil, no. Byl v euforii, no. Tak jako jediný, no, to si hodí. No, tak to my kapitalisti jsme, no. Ale kluci, asi můžeme rovnou pokračovat. Chtěl jsem se vás vlastně zeptat, když takhle žijeme v tom kapitalismu, tak je důležitý investovat, tak do čeho investujete, kluci? Hele, jako já osobně mám největší akvizici v kryptu, konkrétně v Bitcoinu. Já si myslím, že Bitcoin je naše budoucnost a myslím, že je otázka času, než to jako přijmou všechny státy, no. Máte taky akvizici nějakou? Jo, hele, já jsem prostě maxi, to se mě ví a investuju taky zásadně prostě hodně do Bitcoinu, pak samozřejmě i na nějaký akcie, abych to takzvaně hedžnul, no, ale Bitcoin určitě největší procento portfolia, jo. No tak já taky jakoby Bitcoin už kupuju asi od roku 2011, měl jsem to štěstí, že Salvador mi sám jako to nabít, tady tu nabídku, protože na Clubhouse tenkrát, jak jsme si volali taky, tak jednou jsem to byl na nějakém kolu a byl tam právě Elon. Ten pravičel, no. A zrovna tam spouštěl takový projekt, takovýho pejska na internetu, něco jak Bitcoin to je. To je ten Dogecoin, ne? No, ten je Adam, ten je známý na ty pump and dump schémata, no. A já se tomu neubráním, no, prostě no, jsem se to naučil. To tam tlačí, no. No hada, a ty jak jsi se věnoval takhle tomu kakao, děláš nějaký analýzy? Já tady mám teď novou příležitost, kterou jsem viděl, jestli bys nemohl udělat analýzu, na to jsem si říkal, no. Ale kluci, jak víte, já se tradingu lehce věnuju, tak jestli chcete nějakou analýzu, můžeme se na ní podívat. Co si ukázat? No, Spotify mě ukáž. Když jste vlastně na mojem, tak ten uptrend je jasný. Za posledních 6 měsíců je to plus nějakých 68%, jo. A když by si aplikoval Fibonacciho spirálu, myslíš, že jako nám to dokáže něco ukázat? Jo, to je na tomhle mi zajímavý použít tady Fibonacciho, ne spirálu, ale takzvaný pitchfork, jo. Když ji dám takhle opačně, jo, od nějakého toho začátku, tak vidíme, že to vždycky drží nějakou chvilku v tom channelu, ale pak to vždycky překoná ten další a jde to výš, takže ten uptrend je tam jasný a já bych se Spotify určitě nebál, za mě super aplikace a akcie. No. To je zajímavé. Takže za mě určitě nekupujte. Myslíte si, kluci, že ty byty jsou jako větší jistota oproti tomu Bitcoinu? Bitcoin je v tomhleto mobilnější. Já jsem musel před lety tip od známýho, že to bude kupovat. Ale teďka už postupně, jak to vyrostlo, tak... Já jsem zhruba v roce 2017, už jsem to vlastně hlásil dřív. Nerostou rychle, ale že je to taky prostě dobrý hedge proti inflaci a proti